Ahoj, vítejte u dnešního unboxingu. Rozbalíme si Runefactory 5, limitovanou edici. Tato hra vyšla před pár dny v březnu a je to poměrně malá krabička, takže se aspoň někam dobře vejde. Obsahuje jenom pár věcí s tím, že hru, steelbook, artbook, na CDčku soundtrack a nějaké speciální outfity. Vydává to Marvelous Games, ale dá se to normálně tady koupit v distribuci. Tak, kudy do toho? Přilepené to není. S vysypem. Ano, super, přesně. Vypadlo nám tady hra Steelbook, ty kouka mají stejný ten cover. Je teda hladký. Hra je to teda single playerovka. Taková japončárna, no. S trošku farmaření, nějaké ty bitky, spousta textů. OK, nějaký rozmazaný obrázek, příběh Runefactory pokračuje. Pak tady soundtrack. Jo, tady to máme obrázek v celé kráse. O, ono se to leskne. Vidíte celý můj byt, krása. Kolik máme písniček? 15. A ještě artbook. Jo, to je celá větší knížečka. Ovečkou, jo, s obalem, OK. Zůstalo v ruce. Tak. Zadá se to bude podobný jako ta čtyřka, tak tam budete moct chodit i do vesnice a dávat lidem dárky, budovat s nimi vztahy. Do toho ještě to pěstování a pak chodit schození na mise. Takže je to takový mix, takový Stardew Valley s Animal Crossingem, ale do anime stylu. Tak, my máme tady ten obal, který mi krásně vypadl. Steelbook, hra, soundtrack. A to je vše. Ahoj.